přece ten typ hráčů, který potřebuje. Ještě tě poprosím o zhodnocení situace, kdy jsi dostal žlutou kartu vlastně od nové sezóny. I vy, trenéři, dostáváte od rozhodčích podobné tresty, tak... Do tohle to vymyslel, tak... to jsem přesně čekal. To nemá chybu. To už ten, podívejte se na hřiště, patří emoce, mezi trenéry patří emoce a aby se Petr Rada musel vidět, nebo já bych se vydal, jestli něco říkáš. Tohle bylo za ten nákrok. A teď si řekněme teďka pravdu. Tohle to byl likvidační zákrok, vzete se na mě. A pak najednou přijde ke mně, já jsem byl naštvaný zemlou důvodu, poněvadž nejdřív to jako nebylo vůbec nic bejt, pak to byla žlutá karta. Takže tady to je, ty smyslete, víc jsme se bavili o tom, kde by měli mít rozhodčí nějaký metr teda. Co je teda faul a co není faul, co je likvidační faul, co je třeba faul, který tam jdeš, ale není to úmysl to hráči nějakým způsobem zahradit nebo něco. Tady rozhodčí o to, aby chránil hráče. A tohle to se stalo, to by celkem jako vytočilo, takže jsem samozřejmě... Ten, bude to za pokutu? Je to sazedníku? Sazedníku, ten sazedník držím já, takže. Dobře, takže v Karviné trenéře neplatí Tomáši, co ve Zlíně? Žádný sazedník nemáme na ty žluté karty trenérovi, takže... Tak to by možná tamto políčko mělo přiskočit. No, já... Já se radši k tomu nevyjadřil, nechám to být. Jinak co se týká vás, tak vám se daleko lépe vydařil ten předchozí zápas v Opavě, i vám konkrétně tedy, protože jste vstřelil i nějaké ty góly. Takže dá se říci, že třeba na těchto dvou utkání se dá, řekl bych, symbolizovat to, o čem jste mluvil, že v Opavě je velmi dobré a s Karvinou zase hodně špatné. No, je pravda, že mám... V Opavě vyšlo hodně věcí a byli jsme opravdu takovou tu svojí hrou, kterou jsme chtěli hrát, tu kombinaci, jak jsme opravdu vyčnívali a v tom zápase a s Karvinou, tím by to bylo obeznámeno, že ta taktika byla, aby nám to vlastně eliminovali, a což se jim povedlo a my jsme opravdu v té rozehře nebyli tak dominantní, jak v té Opavě a proto dá se říct, že jsme nehráli tu svoji hru a byli jsme z toho zaskočení a nakonec z toho tam je takový výsledek nešťastný pro nás. Co vy osobně vůbec, jak se teď cítíte, v jaké jste formě, tak góly nějaké jsou? Do Zlína jste se vlastně vrátili, když už tady tam jste nějakou dobu, tak dá se říct, že jste zase spokojený fotbalově na 100%? Tak myslím si, že i těch gólů mohlo být víc, i těch gólů mohlo být méně. Jak řekl pan Straka, to kora je důležitá,